Tady je Honza. A Honza! Honzo, řekni. No, počul jsi. Tak to jste dlouho neviděli, co? To je zase to jestli si pamatujete, jak jsem natáčel to první s ním video. Tak to je to kolo. Kam jede? Jo, tady to sjede, jasný. Dneska mi Kamil psal. Víš, dneska mi psal Kamil Honzo do komentů. Psal mi. Čau, to jsem já, Kamil Hanzlík ze školy. A já prostě mu odepíšu. Čau Kamil, kde jsi teď? Přes Facebook. Co? Vidlici? Počkat, neříkej, že ty... Ale Honzo, dávej bacha, jestli to trefíš tu schránku možná. Tak jdeme. To nebyl žádný skokánek. Dáme si ho zblízka. To už je moc. Jdeme pomoct jeho babičce. Honzo, mám to ještě natáčet? Ne. Part 2. Ale ještě chvíli, ne, cestu. Ne, pojďte. Tak čau lidi.